Takže vítejte, tohle je taková 5minutovka, kde se dozvíte, co vás bude čekat, takže samozřejmě se dozvíte, že se mnou budou natáčet dalšími buď 2 nebo 3 kámoši a budeme natáčet Minecraft 2 single a pak i mulťák, pak udělám i let's play, jak se to nainstaluje ten multiplayer, pak Mass Effect 2 a i 3, Vietcong, mulťák, Far Cry 2, Far Cry 2 po netu, Far Cry 3, Assassin's Creed 1 i 2. Pak si tam taky zahrajem Brotherhoodky a Relocation, pak GTA San Andreas po netu a GTA Top Gear. Možná neříkám, že jo, ale Terrarii. Spíš na 90% že ne. A pak Battlefield Play for Free a Battlefield 3 a pak dám Mafia 2 nějaký DLCčka, nejspíš jak vy to je v armádě a tak podobně. Takže doufám, že se vám mý videa líbí. Dajte odběry, lajky a zdarec.